Milí rodiče, využili jsme kouzlo nechtěného, kdy jsme natáčeli s hrozně kvalitními a drahými psacími a kreslicími potřebami tady s čtyřletým Filipkem, kdy nakonec si vzal stejně do ruky obyčejný štětec. A na tom bychom vám rádi demonstrovali, jak se dá s dítětem trénovat grafomotorika a správný úchop kreslicího náčiní. Ale to už předám slovo odborníkovi, kterého jsme zde dnes měli pozvaného, paní učitelku Irenu Košutovou. Tak, dobrý den. Filipku, zkusíme nějaké kouzlo s vodou? Jo. Aby jsi uvolnil ručičku a uvolníš si prstíky, tak zápěstí, ramínko. Já si musím větši udělat tohle. To si udělej klidně tohle. Já takhle otočím ten papír, jestli by to nevadilo. Zkusí stoupnout. No, tak namočíme ten štětec. A nemůžeš ho ničit, jo? Krásně si ho chytneš, tak jak ty pastelky, jak už to umíš. A zkusíš kroužit a vyrábět kriky háky po celé té ploše. Tak a tady, jak vidíme, používá vlastně celou ruku, nejenom zápěstí a prstíky. A my takhle rozcvičujeme na začátku první třídy děti vlastně v tom předpísmenkovém období. Mm-hmm. Máme štětce velké a takhle píší, kreslí na tabuli, takže to je nekonečný list. Já už mám nápad. Jaký? A chceš to zkusit i s vodovkama, Fjodo? Jo, jo, jo. No, Filipku, ale musíme zkusit pořádně namíchat barvičky. Vidíš, tam nic není. Buď to je tam toho málo, té barvičky, nebo někdy moc. Já ti ukážu, jak se pozná, že ta barvička už je správně nachystaná. Chceš? Aby si tam měl... Akorát. Chci to usušit. Nemusíme to usušit. Můžu si půjčit ten štětec? Děkuju. Tak dívej se. Jakou si vybereš barvičku? Zelenou? Dobře. Tak. A budeme pořád takhle kroužit a kroužit z jedné strany, z druhé strany. Zatím se nic neděje. Počkej. Ještě nespěch? Ne, prstíky ne. Jo, jde to. No, jde to. A chcete bílý, ať je to líp vidět. Jo, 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 jo. Tak a podívej, tam už se pomaličku začínají. A tady tam chybí, no, Filipku, tam už se začínají dělat takové malé bublinky. Vidíš je? No, teďka si jednu prasknu. Tak. A jeď. Tak a teď si myslím, že je ten pravý čas vyzkoušet, jak to bude malovat. Úplně líp. Úplně líp, no to je výborné. A budeš si pamatovat, budeš si, Filipku, pamatovat, jak poznáš, kdy ta barvička už je nachystaná na kreslení? Co tam musí mít? Bublinky, no výborně. Zapamatuj si to. Tak teď už to víte vy, milí rodiče, i já.